Jindro, byl ten dnešní zápas ještě složitější než ten v Kišiněvě? Tak myslím si, že první poločas jsme měli tak nějak pohlídaný, druhý bohužel Tiraspol jednoznačně lepší, bych řekl, tam jsme přežili velký závady, ale na to už se nebude asi někdo ptát zítra, takže jsme rádi, že jsme postoupili do toho posledního předkola a teď se prostě o to porveme a uděláme všechno pro to, jsme to zvládli. Vy jste tam už trochu tradičně měl několik fantastických zákroků, vybavíte si, který byl třeba nejtěžší? Nejtěžší ta hlavička určitě, přišla ještě od země. Myslím si, že na ten centr asi jsem se dostat nemohl, takže jsem prostě zůstal na lajně a snažil jsem se nejít napřed nikam, abych prostě reagoval. Jsem rád, že to vyšlo a jsem rád, že jsme potom dali na 2-1. A asi jsme ten zápas tím zlomili, no, takže super. Vypadalo to, že jste tam měl menší problémy s ramenem, nechával jste si tam i něco ošetřovat, o co konkrétně šlo? Tak mně se to stalo vlastně na rozsvíce, jsem šel na dlouhou ruku při střele, vlastně byla to asi poslední střela nebo předposlední střela při rozcvičce a trošku jsem si pochromal rameno, ale teď vlastně jsem hned potom měl ty dva zákroky přesně na tu pravou ruku, takže říkal jsem si, že si to nechám schladit, protože jsem to docela cítil, ale věřím tomu, že do 2 dnů to bude v pohodě. Tím, jak teď máte nabitý program, je vůbec čas na to si to trošku užít? Tak užít v hlavě maximálně samozřejmě. Můžeme se bavit, že do zítra můžeme mít z toho nějakou euforii, každopádně už potom prostě začíná ten regenerační trénink a jdeme se soustředit na Hradec venku, takže musíme jít dál a i ta liga pro nás je strašně důležitá, protože chceme být na špici, víme, jak je to těžké obhajovat, takže chceme být prostě pořád nahoře a vyhrávat.